Ahoj, vítám vás u mé nové Let's Play série a hru, kterou budeme hrát. Už se trochu to prostředí nepovědělo, je to American Truck Simulator. Hra vyšla, můžu říct, včera, to po streamu žádné problémy. Ale bohužel, teda, tak to hra mi došla včera, ale bohužel jsem měl problémy s tím, že mi nešla nainstalovat. Skoro celý den, až teďka je zhruba v 7 večer, to konečně pustilo instalaci. Nevím, proč tak blbnulo. Psalo to, že hra ještě nebyla vydána, jedno s druhým, bla bla bla. Tím vás nebudu zatěžovat. Takže, do začátek máte možnost ze dvou kamionů, Kenworth T680 anebo Peterbilt, ale ten nevím jaký, jakože označení. Bohužel, to mi překvapilo, jsem se dneska dozvěděl, že zatím jsou kamiony pouze dva. I když vlastně oni to vytvořili CSC program nebo studio, tak mají připravené další a doufají, že na to dostanou licence, což tady doufám taky a každý, kdo to pořídil, to doufá taky, že to co nejdřív vyřeší, aby bylo víc kamionů než jenom dva. Hrát budeme v ultra detailech na nejvyšších a jenom tak, abych ukázal jednu věc, hodil jsem si tam, že to bude všechno reálné. Tím myslím, budeme teda získávat peníze v USD. Akorát tohle bude v kilometrech, i když to bude v Americe, stejně jako hmotnost jednotky budou kilogramy a tuny, stupně Celsia a litry. Ale jinak bude... To bylo nastavení. Tady jiné klávesy na zobrazení hra. No, samozřejmě, no to je jedno, ale budu každopádně řadit sám a tak dále, takže to bude docela výzva. Jak vypadá to docela solidně. Vidíme si pohled z kabiny. Tak, a můžeme vyrazit. Motory startují. no, by to chtěl zvlášť zařadit, že? Tak, dvojku. Šup tam trojku. No, když vlastně kamion to má vlastně jednička. Mezi zařazení dvojka. A tak dále. Tak. No a na trojku se rozjedeš, jste v pohodě. Čtyřka. Pětka. Ale tam reálnou spotřebu paliva, to taky bude zajímavé, co to bude dělat. Ty vole, sedmička. Pozor, značka. Hej, policajti, ty vole, to je dobrá změna. V životě jsem policajty v této hře neviděl. Ježišmarja, že tady nestojí žádné auto. No, možná bys měl to řazení nechat automatické. Thank you.
Počkat. No a kam s tím, že tady není žádné místo, kde to můžu odparkovat. Udělám jednu věc, moc to řve, ty zvuky efektů. Tak. Tak, dokončeno. Zkušený řidič poradí s manévrováním v těsných prostorách vykládce. No a to přidává taky bonusové XP, takže... No to můžete přeskočit, nebo to dáte na jistotu, anebo manévrovat. Dáme manévrovat, to bude prdel. Tak, a kam to chcete? Já jsem. Dobrá, tak si najedeme tady zleva. Ne, to byla blbost, měl jsem si najet. Když možná to tam takto vytočím. Tak, dáme pohled z kabiny. Kam z kabiny? Ty vole, to bude docela ohubu. Kdyby to zalomil, bo skoro zalomil. Tak. Tak. Půjde. Kurva. Tady možná bude kamioňák. A teď trošku si popojedem. Už na to mám navěz úplně v piči. Ale ne. Navěz se mi úplně kroutí, žádná švanda.
Stoj pro boha! Tak, to se to povedlo. Kurva, to bylo geniální. Chvíli to trvalo, ale budíš. Tak, první zakázka dokončena. Prej nováček, parkuju jak profík. Tak to byla základní, jako tohle, zakázka. Se podíváme po něčem dalším, protože ještě nemám peníze na to, abych si mohl... mám už sídlo, ale mám na to ještě, abych si pořídil kamion. Takže... To vyjde tak nějak na stejno. Takže budu muset přijímat zakázky prostě, jak to půjde, dokud si nevydělám na svůj vlastní. Tak, výborně. To je mi obyčejná garáž, není toho... Není to mnoho, ale pro začátek dostačující. Tak, já jsem si zapálil, protože kamionáci kouří už, že? Většinou, to ty, co kouří. Jasné, no, nemám žádný táž, který tam mohl zaparkovat. Když si vyděláš dostatek peněz, zakoupíš si vlastní táž, budeš se moci libovolně pohybovat po světě a založit si svůj vlastní podnik. Hodně štěstí. Tak. Nějakou historii postupu. Jinak mapa světa. Vybral jsem si jako domovskou tuhle Los Angeles. Ty vole, to je Las Vegas, to jsem přehlédl. No, nevadí. Aspoň to nebudu mít, třeba kdybych třeba si dal ten Tonopah, jo, dejme tomu, nebo Fresno, tak to bude všude tak nějak na stejno, ale z toho Los Angeles, když půjdu třeba do Rena, nebo Truckee, nebo Sacramento, tak by to bylo vždycky kousek ty cesty. Já se vždycky snažit, abych prostě, no, uvidíme, jak to půjde. Každopádně opět zatím takhle malá. Nevím proč, ale... Jako tak, ono to vypadá malé, ale možná to bude přece jenom větší. Tak, teďka i teda... Můžeme se podívat, nemůžeme se podívat nikam. Co v čem můžem? Když dám jet. Nemůžeš se volně pohybovat po světě, dokud nebudeš mít svůj táč. Jasné. Takže dáme nabídku zakázek. Rychlou. A podíváme se, co a kam můžeme zavést. Tady vždycky, když budete hrát, tak si, nevím, jestli budete hrát třeba Eurotax Simulator 1, 2. Ale kdyby vás tohle minulo, tak si tady můžete vybrat cenu za vzdálenost třeba, nebo vypršení, kdy ta zakázka vyprší, nebo počátek, nebo cíl, nebo podle délky trasy. A já jsem to vždycky vybíral cena za vzdálenost. Jo, takže ujetá vzdálenost krát peníze. Čiže když dáte třeba délku trasy, nebo takhle, když dáte cenu, no tady máte třeba za 1000. A kde to je? Ta celková vzdálenost. Jo, už jsem si to všiml, kokot. Tak tady je třeba 6,42 za kilometr dolarů zisk. A tady je třeba 7 už za kilometr. Jo, za to, co ujedete. A když to dáte třeba takhle, cena za vzdálenost, tak tady máte třeba zásilku, kde dostanete 1000 a ujedete třeba 1000 km. Jo, bylo by to třeba 1 dolar za kilometr. Ale tady získáte 1500, jo, ale ujedete třeba jenom 750 km. Jakože takhle, když to vezmeme. Takže já vždycky bral podle toho, cena za vzdálenost, jaká byla nejvýhodnější, takže tohle si vezmeme. Stejně tak, jako když jsem potom v těch předchozích Truck Simulátorech měl, už to mám připojené, nádhera. Tak, jednička, jedem.
Stejně jako v předchozích simulátorech jednice i dvojce, tak jsem si vždycky vybíral cenu za vzdálenost. Nikam jsem s tím dojel, potom jsem si dal třeba pauzu na spánek a zase jsem potom vybral podle toho, jaká byla nejlepší cena za vzdálenost. Tak, jedeme, jedeme. Já z vrchu pohled. Hej, ale ty policajti by tady začínají toto. Docela vadí už. To nepůjde jezdit moc rychle. Tak ještě můžeme rovně a potom doleva. Necháme to volným pádem dojet. Výborně, zrovna máme zelenou. Tak. Teď na obchvat doleva na dálnici. Doprava. Nádrž máme plnou. Jinak, když vezete zakázku a vezete rychlou zakázku, tak nádrž si doplňujete z peněz zaměstnavatele. A ty se cpeš. Ale to je určitě převáží peníze. Ale když potom máte svůj taháč, tak si za vlastní peníze kupujete benzín. A je ten autobus klasický, americký, školní. Post-ed, výborně. Jestli by to tam nasereš, tak tě skopu. Dobrý. Tak, tady můžeme jít maximálkou. Nevím, kolik ta maximálka je, ale budíš, to zjistím. Tak, 14. rychlostní stupeň. 15. A kopce bych možná trošku mohl podřadit, že? Aby to mělo tak. Tak, 12. je optimální. E-mail? Co? Kde se mám přečíst? A graficky to vypadá fakt dobře. To se mi líbí. A další policajti, čuráci jedni. Jo, ičkem si potom přepínáte na palubovce, jaké je počasí a tak dále. Jo, nebo spotřebu benzínu. Ty vole, ty vole, ty vole. Tak. Samozřejmě dodržovat červenou a tak dále je základem. Jeď! Jeď, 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 nebo to budu tlačit. Zajízdno červenou v protisměru a tak dostáváte pokuty. Ty kráso, galon oil. A taky tady potom máte školení řidičů a kupujete si certifikát, abyste mohli řídit třeba 65 speed limit. Akorát, nevím, jestli jste v kilometrech nebo v mílích.
Taky tady potom samozřejmě funguje nějaké to vylepšování kamionů. Jako vzhled, motor a tak dále. Už valí 86 km za hodinu. Asi míle jsou míň než kilometry. 90 na tacháčů, dobrý. Pokuta 1000, to si děláte prdel, ty vole. Hohoho. Dobrá, myslím, že udělám jednu věc. Přehodím si to na míle, abych věděl podle těch ukazatelů, kolik vůbec můžu jet. Nebo nedojedu tohle. Nebo nedojedu dálkové jednotky míle. Váhové můžu nechat. Objemové necháme asi, ale počkat, dálkové jednotky míle. Jo, 50 mil, dobrý no. Pičo, tisícovka, ale to zabolelo. Už teď jsem v mínusu, to se ještě zakázku nedovezl. A nevadí. To se podá. A kde je nějaká cedula? Aby věděl, jak můžu jet rychle. Já to budete vy kurvy jedný, já vás vytrubím. Jak si to líbí, když tě budu blikat do, na prdel. Pičo, já že... Co to by... Za co mám pokutu? Ty krávo. Ale ne, já nechci fotit. Hodně výstražné. Počkat, kde máme. Počkat, F. F5 je mapa, potřebuji se dostat na e-mail. Kde je ovládání? Nastavení kláves. E-mail, tady by to nemohlo být okno, přehled zakázky, diagnostiky, informační okno. Či by to bylo F8? No, tohle radši přeskočíme. No, nevím, jak si to mám přečíst, každopádně už jsem to... ...přejel. Už jsem musel někde vytočit. A nebo to jsem na prasáka. Ty vole, ale další pokuta, mě by zajímalo, zase byla ta druhá. Výborně, byl jsem město Barstow. Ale jako začátek to je fakt sribný. Dvě pokuty, minus 318 dolarů, ale celkový minus je, jak se jmenuje, 15 stovek, 16, 17 stovek jsem měl. Takže 2000 dolů.
Zabolí. Přeskočíme. Tak. A pokračujeme dál. Jo, tady si to můžu přečíst. Dobro se nové táče na prodej. Jo, to bylo váděče přičerpán. Čerpání vyrovnáno, Ale za co bylo do prdele to, ta pokuta. Ta druhá hlavně. Se na to budu zase podívat na záznamu. No nic, tak to bychom měli první let's play. Tady se mi vydařil. A tak to se stává i v lepších rodinách. A určitě se na příště, kde doufám, na té době něco už najezdím. Mimo záznam, aby se do toho dostal, to za A a za B, abych taky si zvykl to ovládání, no a hlavně jak kde jezdit a nedostávat pokuty. Takže děkuji vám za sledutí a na viděnou příště.